Vážené členky a členové Zastupitelstva hlavního města Prahy, vážení přítomní, zahajuji 11. zasedání Zastupitelstva hlavního města Prahy ve volebním období 2022 a 2026 a všechny vám na tomto jednání vítám. Do diskuse je přihlášen pan Jan Kurel s žádostí o prošetření jmenování ředitelky školy Formanská. Výborně. Dobré ráno všem, moc děkujeme za prostor. A my bychom tady, nebo já, co by zástupce tedy nadpoliční většiny rodičů právě z pražského újezda rád přednesl žádost o prověření jmenování plagiátorky ředitelkou naší základní školy Formanská a naše následně s tím spojené důvodné podezření z možné korupce v souvislosti s výstavbou nové školy, která je financovaná jak za velké podpory vás jako magistrátu, tak městské části. V prosinci roku 2023 proběhlo výběrové řízení právě na ředitele školy Zoše Formanská v újezdu Průhonic, kdy odbornou komisí byli zvoleni nebo doporučeni dva kandidáti, magistr Helena Patáková a magistr Tomáš Kunc, co by současný ředitel školy. Navzdory tomu, že my jako rodiče žáků a občané městské části Újezd jsme předali a seznámili městskou část, zřizovatele a zastupitele s podklady, jenž jsme našli, což znamená, že předložená koncepce paní magistry Patákové je z velké části obsaná, bez uvedení zdrojů. Její koncepce dále nesplňovala požadavky stanovené pro výběrové řízení, a to představit svou školu z jednostupňové na dvoustupňovou. Reference ze základní školy Věry Čáslavské také nehovořily některak pozitivně vůči paní Patákové, tak i vlastně výsledná zpráva jejího fungování od České školní inspekce. Ačkoliv je toto rozhodnutí v kompetenci starosty, je toto jmenování velmi rozporuplné, protože v době jmenování byla paní Patáková zastupitelkou městské části za ODS, stejně jako pan starosta, zároveň byla předsedkyní finančního výboru a členkou školské rady. Na tento střet zájmů bylo opakováno upozorňováno ze strany nás, občanů, nicméně městská část nám sdělila, že toto případné střetu nezajímá. Tuto problematiku jsme přednesli na kontrolním výboru hlavního města Prahy 21.2. v 10 dopoledne a na zastupitelstvu městské části konané ten samý den v 17:30, kde nám bylo oznámeno, že paní Patáková svůj mandát zastupitelky rezignovala. Celá situace je alarmující v tom, že celé to jednání, které můžeme samozřejmě doložit, i komunikace vůči kantorskému sboru, už předesílala vlastně jmenování paní Patákové dříve, než k tomu samotnému jmenování došlo. To znamená, na vás, na zastupitelstvo města Prahy vás žádáme, abyste celou záležitost věnovali pozornost a prošetřili to právě z důvodu pochybení odborníků v konkurzní komisi, kteří měli odhalit vysokou nekvalitu koncepce, zohlednit gramatické chyby a další nedostatky, dohled nad fungováním školy od 1.3., který nám je stále ještě zahalen v tajemství. Děkuji. Dobrý den, pane primátore, děkuji za slovo. Já bych si chtěla osvojit tady bod, který navrhli občané z městské části Praha-Újezd. Ten bod bych nazvala žádost o prošetření výběrového řízení a jmenování magistry Heleny Patákové ředitelkou základní školy Formanská, městská část Praha-Újezd. Tento bod bych chtěla zařadit jako první bod, protože tady rodiče, děti jsou a nechci, aby tady čekali někde do nočních hodin. Včera tento bod jsem si osvojila z toho důvodu, že jsem členka kontrolního výboru. Včera jsme mnoho minut, desítky minut řešili na kontrolním výboru podněty a stížnosti rodičů právě z této základní školy Formanská z Prahy Újezd, kde nám bylo podrobně vysvětlováno, jak to na této škole teď chodí, jak probíhalo výběrové řízení, jak je složena školská rada. Je zde podezření na střet zájmu, kdy zároveň
vybraná paní ředitelka, byla i nejenže členkou ODS, to by asi nevadilo, ale byla i zároveň zastupitelka a členka finančního výboru. Jak jsem se dozvěděla poté, co jsme toto diskutovali na kontrolním výboru, se odpoledne na zastupitelstvu v Praze Újezd u této městské části, tak se vzdala tohoto mandátu, takže zřejmě až na jakýsi apel, co byl na kontrolním výboru, a nicméně to nemění nic na tom, že v době, kdy toto výběrové řízení probíhalo a kdy tato paní ředitelka byla vybrána, byla zastupitelkou a zároveň byla předsedkyní finančního výboru. Rodiče si zejména stěžují, že školská rada je nefunkční, neboť je opět složena ze tří členů, paní magistry Patákové a jejich příznivců, takže tam oni se neobejdou. Rodiče jsou znepokojení chováním dětí doma, děti jsou v nedobré psychické situaci, děti to řeší, atmosféra ve škole je velice špatná, rodiče nechápou, proč kvalitní ředitel byl upozaděn oproti této paní ředitelce. Proto moc prosím všechny zastupitelé, zejména pak rodiče a matky, kteří mají děti a rozhodně by chtěli, aby chodili do takové školy, kde pedagogové a vedení školy nebude ve stresu, nebudou tam probíhat nějaké války, aby tento tisk podpořili a projednal se. Děkuji. Prosím kolegu Davida Borečka. Děkuji za slovo, pane primátore. Všem přeji dobré, teď už dopoledne. Já mám dvě věci. Jednak bych se chtěl vyjádřit k tady návrhu paní Bromové a paní Pakostové v souvislosti s jednacím řádem. Pokud by si tuto záležitost někdo osvojil, tak já bych hlasoval pro, nicméně spíš bych doporučoval, aby tady tento bod byl zařazen řádně na program jednání a my bychom o něm nehlasovali do programu, protože je to záležitost velmi důležitá, podstatná a obsáhlá a já si nedovedu představit, kdyby čistě teoreticky tato záležitost byla zařazena na program jednání, že by zastupitelé se seznámili s navrženými vlastně změnami. To si myslím, že by bylo velmi obtížnější. Mělo by to smysl v případě, že by se jednalo třeba o technickou záležitost posouvání termínu plnění. Druhá záležitost, o které jsem chtěl hovořit, tak je to ta záležitost s procesem výběrového řízení a jmenováním paní ředitelky v základní škole Praha Újezd. Vzhledem k tomu, že jsem slyšel, že je tady i pan starosta, tak bych byl pro, aby tento bod byl zařazen. A k tomuto bodu mám vlastně dvě záležitosti, o kterých bych potom chtěl mluvit v případě tedy zařazení tohoto bodu do programu. A to je jednak ta záležitost, která je opravdu velmi tristní, kdy je tam 5 tříd, 5 učitelů, z nich 4 učitelé tedy odchází. A druhá záležitost, to je ta procesní, kdy ke jmenování došlo 9. ledna letošního roku, přičemž pedagogové byli už e-mailem informováni o tom, že tuto školu povede vybraná paní ředitelka 19. prosince. Já si myslím, že by bylo fajn třeba pro tento případ vytvořit i nějakého mediátora. Já nechci, aby tady jsme byli soudem, protože ve spoustě věcí ta kompetence je skutečně v rámci samosprávy na panu starostovi, případně zastupitelstvu té dané městské části, ale v tuto chvíli od toho 1. března letošního roku můžou být negativně ovlivněny ty děti. A to je to důležité. Děkuji. Děkuji. Eva Tylová. Dobrý den, děkuji za slovo. Také bych chtěla podpořit zařazení bodu na projednání výběrového řízení na ředitelku základní školy v Újezdě u Průhonic. Včera jsem byla na zastupitelstvu Újezdu a musím říci, že tam přišlo 50 rodičů. Z toho je vidět, jak ta situace je tam velice vážná.
Mám veliké obavy o další fungování školy, proto bych byla velice ráda, abychom tento bod zařadili a abychom ho řádně projednali a hledali cesty, jak situaci změnit, napravit. O tom, kolik odchází pedagogů, kolik odchází dětí ze školy, to jsme ji slyšeli. Mě včera velice zděsilo, když jsem se dozvěděla od zastupitelů Újezda, městské části Újezd, na přímý dotaz rodičů, jestli jsou přesvědčeni o tom, že od 1. března bude škola řádně fungovat, tak v podstatě většina zastupitelů buď řekla přímo, že o tom přesvědčení nejsou, tedy to řekli asi 2 nebo 3, a většina řekla, že neví, že vlastně to není jejich kompetence, takže spoléhají na to, co rozhodl pan ředitel. Takže v takto významné kauze toho, že škola nebude fungovat, děti nebudou mít kam chodit, nebudou řádně učeny, se dozvídáme, že vlastně není žádná jistota, žádná záruka ze strany pana starosty taková, aby i zastupitelé řekli ano, my tomu důvěřujeme. Takže proto bych velice prosila, abychom se této kauze věnovali a s podrobnostmi ještě vystoupím v tomto bodě. Děkuji vám. A máme na řadě Radmilu Kleslovou. Děkuji, pane primátore. Já jenom velmi krátce. Já bych chtěla poděkovat předem všem, kteří podpoří tisk, který jsem navrhla ve věci netransparentního výběrového řízení na paní ředitelku v Újezdě. A jsem velmi potěšena, že to doufám najde průřezově všemi stranami podporu. Zvlášť bych chtěla poděkovat paní senátorce Marvanové za podporu tohoto tisku a paní zastupitelce Tylové, protože naše děti jsou to nejdražší, co máme. A proto bychom všichni měli mít zájem na tom, aby se toto prošetřilo. Protože toto se může stát i našim, možná u mě už vnoučatům, ale věřte, stalo se to i mé dceři v jedné škole. Takže znova bych vás všechny chtěla vyzvat a doufám, že takovéto zásadní téma se nebude řešit po klubech a politických stranách, ale že je to téma pro všechny nás, který máme srdce, pro všechny nás stejně. Děkuji. Další bod máme návrh doplnění programu od paní zastupitelky Radmily Kleslové, a sice žádost o prošetření výběrového řízení a poté jmenování ředitelky základní školy Formanská v městské části Praha Újezd pod číslem tisku Z 1219 jakožto první bod dnešního jednání. Ano, dávám tedy hlasovat. Kdo je pro, proti, zdržel se? Pro 33, nikdo proti 18, návrh byl přijat. Pokračuje pan Petr Smékal na zastupitele Brůžka, ze Formanská v Újezdu u Průhonic. Dobrý den, mé jméno je Renata Švarcová, jsem obyvatelkou městské části Újezd. Vlastně my jsme tady žádali o zařazení bodů týkající se kauzy ze Formanská. Hrozně ráda bych vám poděkovala všem zastupitelům, kteří jste hlasovali pro zařazení, protože bod zařazen byl. To znamená, že za všechny interpelenty my odstupujeme vlastně z interpelace a dáme prostor ostatním občanům, protože my ten časový prostor dostaneme. Že ještě jednou moc děkuju, protože pro nás jako pro rodiče našich dětí je tato situace velice, velice zásadní a doufám, že se nám podaří přesvědčit i ty zastupitele, kteří pro nás nehlasovali. Děkuju za pozornost. Děkuji. Dámy a pánové, vrátíme se k bodům podle programu, čili dodělali jsme interpelace a pokračujeme ve schváleném programu. To znamená, první na řadě je
paní zastupitelka Kleslová s tiskem prošetření výběrového řízení Ptáková ve Formanské. To už spravili, jo? Mělo by to jít teda ten přístroj. Děkuji, pane primátore, za slovo. Já bych si dovolila předložit tisk Z12119 k žádosti o prošetření výběrového řízení a poté jmenování magistry Heleny Patákové ředitelkou základní školy Formanská městská část Praha Újezd. Já jsem tady již při návrhu tisku do programu zdůvodnila, proč si tento tisk zařadit, takže v krátkosti bych zopakovala. Včera na kontrolním výboru byli zástupci rodičů dětí této základní školy, obrátili se na kontrolní výbor z důvodu, že nevěděli, jak mají nastalou situaci řešit a byli opravdu zničení, neboť se obávali o zdraví svých dětí. V této škole, která, jak jsme včera vyslechli, která fungovala, byly v ní spokojené děti, došlo k výběrovému řízení, kde současný ředitel, který vedl školu, zřejmě ke spokojenosti jak rodičů, dětí, tak pedagogických i nepedagogických pracovníků, neuspěl ve výběrovém řízení a naopak uspěla paní magistra Helena Patáková. Včera nám rodiče sdělili, proto já říkám, jsou to informace, které nám byly sděleny, já s nima takto nakládám, že v tomto výběrovém řízení nebylo vše v pořádku, že zmíněná paní magistra byla v té době, kdy byla vybírána, zastupitelkou této městské části a zároveň předsedkyní finančního výboru a zároveň členkou ODS jako pan starosta. Přestože rodiče a zmínění dávali jasně najevo a oslovili jak pana starostu, tak se účastnili včera ve velkém počtu jednání zastupitelstva, neuspěli, snažili se vysvětlit, že nebylo všechno v pořádku, domnívají se, že tam šlo ze strany paní magistry k plagiátorství, že nesplnila podmínky výběrového řízení. Domnívají se, že komise, která takto rozhodovala, nerozhodovala tak, jak měla. Abych pravdu řekla, je ta situace velmi složitá. Na jedné straně je nově zvolená paní ředitelka, která má asi velkou podporu pana starosty, ale nemá rozhodně podporu pedagogických a nepedagogických pracovníků zřejmě této školy, ale hlavně ne rodičů. Dostáváme se tedy do situace, kdy děti nechtějí chodit do školy, není tam dobrá atmosféra, rodiče jsou z toho nešťastní, nevědí, jak to mají dětem vysvětlovat, tuto situaci. Proto jsem předložila tento tisk, aby zde bylo možné tuto situaci vyřešit tak, aby byly ty děti a rodiče spokojení a rovněž, aby byl dán prostor jak panu starostovi, který na to může mít jiný názor, tak i zde může vystoupit paní magistra, která také na to může říct názor. Já tady zcela jasně říkám, že informace, které tady mám, jsou od rodičů, kteří se účastnili včera kontrolního výboru. Proto já doufám, že tady tito rodiče s informacemi, které nás všechny budou zajímat, vystoupí. Doufám, že tady vystoupí i pan starosta, který se zřejmě k tomu vyjádří, ale účelem a závěrem by mělo být, že by se ta situace měla vyřešit a mělo by dojít ke zklidnění situace a k tomu, aby děti chodili rádi do školy a i učitelé a pedagogičtí pracovníci. Děkuji, to je asi všechno.
Já děkuji a teď tady mám přihlášku do diskuse. Jako první mám Václava Drahoráda, což je starosta městské části Praha-Újezd. Dobrý den. Takže dobrý den, pane primátore, vážená rado, vážení zastupitelé. Děkuji za slovo. Já jsem přemýšlel, co vám vlastně mám říct. Je mi velice líto, že tady budeme řešit konkurzní řízení na post ředitelky základní školy, protože 7,5 hodiny tady čekám, než vystoupím. Mohl jsem dělat daleko bohulibější práci v našem úřadu. Vy jako zastupitelé hlavního města Prahy máte stejné pravomoce jako já, zastupitel, nebo naši zastupitelé v městské části. Po celé Praze úplně stejné, je to zákonem o hlavním městě Praze. Takže nechápu, z jakého důvodu to tady budeme projednávat, protože nejste nadřízeným orgánem naší městské části. Já si myslím, že řešíme absurditu, která tady z toho vyzní. Já mám 2 role. Jsem starosta městské části a současně jsem otec syna, který dochází do základní školy Formanská. Aby jsme si ještě upřesnili, to nezaznělo tady, jedná se o základní školu 1. stupně, kam dochází 86 dětí. 30 rodičů v přepočtu na jednoho žáka nesouhlasí s průběhem konkurzního řízení. Ale ještě do základní školy, budeme počítat, dochází dalších 56 dětí. To znamená 56 rodičů, když dáme jedno dítě, jeden rodič, kteří jsou stotožněni s tím výběrovým konkurzním řízením a nechtějí na veřejnosti vystupovat, protože se bojí zpětných reakcí, jak od řad pedagogů, kteří jsou nespokojení s tou situací, a od řad těch nespokojených rodičů. Já jsem jeden z nich jako rodič, neboli moje manželka, která stojí za mnou a plně mě podporuje. Z důvodu toho, že panu řediteli končilo 6leté funkční období, tak jsem si dovolil vypsat konkurzní řízení. Samozřejmě o to velikou návaznost, jak jistě víte, tak Praha je investorem, zhruba 0,5 miliardy investorem základní a střední školy Formanská, která se bude zanedlouho realizovat. To byla taky podstata té věci, aby jsme měli jasno, jaký to bude ředitel, aby zvládal pracovat s velkou školou. Takže proběhlo konkurzní řízení v souladu se zákonem, tak jak nám to nařizuje. 14.12. se uskutečnily pohovory a zároveň na konci těch pohovorů bylo vyhodnocení. Odborná komise ve složení 8 členů rozhodla 6-2 pro paní Patákovou. Jen vám řeknu, že za zřizovatele byli 2 členové, jeden byl za hlavní město Prahu z odboru školství, další člen byl ze školní inspektorátu České školní inspekce a další člen byl jako odborník z oblasti organizace a řízení ve školství určený Českou školní inspekcí. Dále tam byli členové určený pedagogickým sborem základní školy Formanská a jeden člen, který byl ze školské rady při základní škole, zvolený zákonnými zástupci nezletilých žáků. Já důrazně říkám, že vše proběhlo v souladu se zákonem. Konkurzní komise posuzovala vhodnost uchazeče pro výkon činnosti ředitele na základní škole podle několika kritérií. Ano, koncepce uchazeče, kde s ní nebyli spokojení rodiče, ale samozřejmě tam probíhaly pohovory zaměřené na pedagogické aspekty práce ředitele školy, osobní představy o vedení pedagogického sboru, znalosti v oblasti trendu a výchově vzdělávání. Tohleto odborná komise, nebo na základě těchto pohovorů rozhodla 6-2. Zase zdůrazňuji 6-2. Paní Helena Patáková byla obviněna některými rodiči z plagiátorství. Nechal jsem si zpracovat znalecký posudek. Samozřejmě nebudu vás obsahem seznamovat, ale závěrem zní, že o žádné plagiátorství nejde. Není to žádná diplomová práce, byla to pouze doplňkový podklad pro
odevzdání žádosti na konkurzní řízení. Byli tam odborníci jmenovaní Českou školní inspekcí, Magistrátem hlavního města Prahy a ty rozhodli. Dále bych upozornil zastupitele, že nemusí nic šetřit, protože bylo podané trestní oznámení na průběh celého konkurzního řízení. V současné době to řeší Policie České republiky, městská část už tomu podala písemné vyjádření, podklady o celém průběhu a dokonce už se zpovídala na Policii České republiky jedna zaměstnankyně Magistrátu hlavního města Prahy z odboru školství. Tak. Jenom bych vám chtěl, protože ono se to říká hezky, vyhodili jsme ředitele, rodiče s tím nesouhlasí, ale pan ředitel od 14.12., kdy měl možnost obhájit si svoji pozici až do jmenování paní ředitelky, které se stalo 9. ledna, to máme téměř půl měsíce, nebo skoro měsíc, pardon, 3/4 měsíce. Takže on skončil na 2. místě a 2. místo bylo jenom doporučující. To znamená, že poslední rozhodnutí o jmenování bylo na mě. Já jsem čekal, že pan ředitel mě bude kontaktovat. On mě kontaktoval, ale jenom handlivou SMS-kou. To bylo jediné, na co se zmohl. Takže mě velice mrzí, že mě nekontaktoval a neobhajoval si svoji pozici a měl mě přesvědčovat o tom, že je nejlepší ředitel na celém světě. A ono tomu asi tak není. Musím konstatovat, že raději se schoval za nespokojené rodiče a vzal se některé děti jako rukojmí, protože nebyl schopen na půdě školy tu situaci uklidnit v době, kdy byl druhý. Mám tady ještě dalších spoustu věcí, já už se asi do toho nebudu pouštět. Já si myslím, že podstatná věc a záležitost jedna je ta, že to bylo v souladu se zákonem, tak jak nám to předepisuje. A určitě budeme chytřejší, až nám orgány činné v trestném řízení dají vyrozumění. To je vše, děkuji. Děkuji, já to vnímám, že to bylo vyjádření občana, ale zároveň ředitel školy, protože nechal ten čas poněkud delší, všechny další upozorňuji, že jejich čas je limitován podle jednacího řádu, ať se snaží mluvit konzistentně. A další je přihlášena za občany paní doktorka Marie Průšová, čtu-li to dobře, také výběrové řízení na funkci ředitele. Prosím, paní doktorko. Už můžu, já moment. Dobrý den. Já mám v této základní škole syna ve 2. třídě a tady vám přísahám na to, že pan starosta lže, neskutečně lže a hrozně mě mrzí celá situace. On tady sice čeká 8 hodin, ale my už 3 měsíce neřešíme nic jiného, než to, co se tam děje. Jestliže ze školy odchází 90% učitelského sboru, tak asi nebylo něco v pořádku. Ředitelé se mění po celé republice. Je docela zajímavé, že na některých místech v České republice vzniká podobná situace a vždy to je starosta ODS, si jmenuje kamarádku ODS. Zopakuji, paní ředitelka byla jmenovaná v lednu, již v prosinci oslovila všechny učitele ve škole s tím, že se stává ředitelkou od 1. března. V prosinci jsme panu starostovi přišli říct, že na paní ředitelku jsou velmi špatné reference a dokonce jsme se dozvěděli v minulém týdnu na České inspekci, že neřešila šikanu a jsou tam velmi vážná pochybení z její práci. Za další, situace, která tady vznikla, se odrazila tak špatně na psychickém stavu těch dětí, že začali někteří chodit, opravdu rodiče vyhledali psychiatra, psychologi, stejně tak učitelé. Nemůžeme jim zazlívat, že odcházejí, protože nechtějí pracovat pod paní ředitelkou, která podvádí. K plagiátorství se vyjádří potom kolegyně, která v oboru dělá, nebo kamarádka, taky maminka dětí. Jestliže se pan starosta vyjadřuje k tomu, že 30 rodičů je nespokojených, je to naprostý nesmysl. Včera bylo na zastupitelstvu 50 lidí, což mi potvrdí 2 tady sedící zastupitelka, paní senátorka, která tam byla, a z toho většina rodičů má 2 děti.
a 50 rodičů, kteří tam byli, tak většinou ten druhý rodič musel hlídat. To znamená, já to odhaduju tak, že 90% rodičů je naprosto nespokojených s tou situací, která vznikla. A učitelé by se nebouřili, pokud by bylo to jednání fair. Nebylo férové. Paní nová ředitelka nepředložila koncepci pro druhý stupeň základní školy, což bylo jejich hlavní, proč teda se měnil ředitel, aby na druhou školu prostě s tou svojí vizí někdo přišel. Ona ji nepředložila. Za mě je to všechno špatně a já vás prosím, abyste nám pomohli v této situaci nějak ji uklidnit. Nejlépe, aby mohl stávající učitelský sbor a pan ředitel doučit naše děti do konce června a nenastala situace, že za týden je nemá kdo učit, protože k nám se donáší informace, že paní ředitelka vezme údržbáře nebo školníka a prosí ho, aby šel dělat učitele. Teď to je alarmující. Teď to jsou naše děti. Všichni z vás tady máte děti. Tak si vzpomeňte, jak vás ovlivnil, nebo je i vás vlastně učitel, který ho v té škole měli. Tenhle učitelský sbor byl naprosto výjimečný. Byl úžasný a mluvím tady za učitele. Nás pan ředitel neučil, ale já stojím za ním. Ano, děkuji. Stále říkám, že je potřeba to zkusit kontrahovat tak, aby to bylo jasné a stručné. Další přihláška je paní Jana Stejskalová, opět je to řízení na funkci ředitele ve Formanské. Dobrý den, já bych se ráda vyjádřila k tomu, že pan starosta nepovažuje za důležité věnovat se odboru nebo odvětví vzdělávání. Myslím, že na malé obci je málo co tak důležité, jako je vzdělávání. Já bych ráda zdůrazňovala morální aspekt celé záležitosti, kdy vedení školy má převzít osoba, která skopíruje i s gramatickými a stylistickými chyby práce jiných a předkládá je komisi jako svou vlastní vizi. Jak můžeme svěřit tomuto člověku? A mluvíme o malé škole, kde ředitel hraje velmi důležitou roli. Jak tomuto člověku můžeme svěřit své děti a učit je respektu, fair play nebo odpovědnosti za své činy? Já mám dítě stejně jako pan starosta ve 3. třídě a já naopak se stylem výuky pana učitele velmi souzním. Chtěla bych říct, prosím, pomozte nám vyřešit situaci, pomožte nám situaci uklidnit a pomožte nám přesvědčit všechny odpovědné a pomožte nám také zjistit, kdo bude naše děti učit za cca týden. Děkuji. Děkuji velmi a prosím paní Renátu Švarcovou, inženýrku, opět tatáž problematika. Dobrý den, vážení zastupitelé. Předtím bych vám hrozně ráda poděkovala za ten prostor a za ten čas, který jste nám dávali. Jsem ráda, že jste pro nás hlasovali a doufám, že teďkon, po tom, co od nás uslyšíte, přehodnotíte vy, kteří jste nehlasovali, své rozhodnutí a budete pro nás hlasovat. Protože myslím, že všichni z vás, nebo někteří to třeba ještě čeká, budou rodiče a zjistíte, že opravdu není nic důležitějšího než vaše děti. A uděláte všechno pro to, aby vaše děti byly šťastné. Dneska tady stojíme kvůli situaci ohledně věnování se výběrového řízení. Já mám na vás prosbu a prosím vás o prošetření situace, která se vlastně setkala v naší konkurzní komisi. Pan starosta mluví o konkurzní komisi, která je sestavaná z odborníků. Nicméně ty odborníci, kteří rozhodli pro volbu paní Patákové v té době, kdy konkurzní řízení bylo, nevěděli, že se jedná o obsanou práci. Oni to vědět nemohli. Já vás proto prosím, abyste prošetřili tuto situaci a prošetřili, jak je možný, že vlastně tady odborný orgán pochybil a nemohl na toto vzít zřetel. To je jeden bod. Jako druhý vás prosím, aby jsme měli zajištěný chod a kvalitní výuku na základní škole Formanská od 1.3., protože my ty informace nemáme a zřizovatel nám je nesdělil ani na včerejším zastupitelstvu. A jako třetí bych vás poprosila také o prověření celého výběrového řízení v souvislosti s plánovanou výstavbou nové školy, která má přecházet z jednostupňové na dvoustupňovou, kdy se jedná o investici 480 milionů ze strany magistrátu a 120 milionů ze strany městské části Újezd. Děkuji. Já děkuji a další na řadě je inženýrka Lucie Kolodějová, opět Formanská. Dobrý den. Já bych vás ráda obeznámila se situací, která se nám stala v 5. třídě.
Tady se jedná o to, že ta škola má opravdu jenom 5 tříd a ten následující rok ty děti budou přecházet na nějakou jinou školu. My jsme v tuhle chvíli silně nervózní z toho, že 4 měsíce nevíme, kdo ty děti bude učit. Paní ředitelka, která by měla nastoupit, s námi udělala jednu schůzku, na které nám oznámila, že probíhá výběrové řízení, že měla 4 pohovory a nevybrala zatím učitele pro tuto 5. třídu. Jsme opravdu velmi nešťastní a nervózní z toho, koho dokáže do té 5. třídy sehnat uprostřed školního roku tak, aby ta děcka uměla všechno to, co na konci 5. třídy mají umět. Oni totiž budou přecházet na jiné různé základní školy, na druhý stupeň. A toto pro ně může být velmi zásadní problém. Toto může ovlivnit jejich známky, to, jakým způsobem budou dále prospívat, případně jakým směrem ty jejich kroky v dalším vzdělávání můžou vést. Proto bychom byli rádi, abyste se tomuto problému věnovali, abyste se na to zaměřili a pokud možno nám pomohli k tomu, aby ti učitelé, ten stávající učitelský sbor minimálně tento školní rok dotáhl. Děkuji. Ano, já také děkuji a mám zde paní magistru Pavlínu Zvelebilovou. Dobrý den, já děkuji za čas a za prostor. Já bych jenom ráda dodala, já jsem se do celé této kauzy zapojila o něco později a jenom bych chtěla říct a zdůraznit, že rozhodně nejsme skupina hysterických rodičů, ale skupina rodičů, kteří se to snaží konstruktivně řešit. Já jsem se celou kauzu snažila vyřešit společně s ostatními rodiči tím, že jsem se snažila svolat mimořádné zastupitelstvo, kde bychom už v době jmenování paní ředitelky snažili se celou situaci vyřešit tím, že kdyby ona dobrovolně vystoupila, tak by pan zřizovatel, pan starosta měl možnost vyhlásit nové výběrové řízení, které by bylo transparentní a mohli by stávající učitelský sbor za stávajícího pana ředitele dovést pedagogický sbor a děti do konce roku. O to jsme se snažili a bylo nám to zamítnuto, ač nezákonným postupem. To je všechno jenom doplnění. Děkuju. Děkuji a mám tu ještě paní Hanu Kurelovou. Ano, mám, děkuji. Dobrý den, děkuji za prostor, který nám dáváte. Já už nebudu dlouho zdržovat, já jenom chci zopakovat tu časovou souslednost, která vlastně toho výběrového řízení, jak to vlastně probíhalo. To tedy, že před rokem a půl přišla nová zastupitelka do újezda u Průhonic, což byla kamarádka místostarosty. Za rok a půl se zúčastnila výběrového řízení, komise doporučila 2 kandidáty v prosinci. I hned po výběrovém řízení paní Patáková obeslala učitele, že 100% nastupuje, dala výpověď ve své nové škole. Pak se objevily nové informace ohledně plagiátorství, ohledně špatných referencí, podali jsme panu starostovi petici a i tak došlo ke jmenování. Když se podíváme na tu souslednost časovou, tak nemohu si myslet nic jiného, než že to bylo dopředu předdané a proto pro nás netransparentní. Já vám moc krát děkuji za váš čas. Děkuji, tím jsem, myslím, vyčerpal všechny rodiče, takže jim děkuji a poprosil bych kolegu Bodečka. Tak děkuji, pane primátore, za slovo. Já se pokusím být stručný. Obsáhle jsem hovořil včera na kontrolním výboru. Předpokládám, že detaily tady zmíní předseda kontrolního výboru. Vidím, že je přihlášený. Jenom stručně řeknu to, že kontrolní výbor vlastně požádal gesčního člena rady, aby záležitost prošetřil a navrhl způsob řešení do příštího jednání kontrolního výboru. Já zopakuju to, co jsem tady říkal při projednávání programu. Moc krát děkuju, že tady vystoupil pan starosta, čili předpokládám, nebo takhle vyvozuju z toho, že to jednání je teda naprosto objektivní. Já bych navrhl, a teď nevím, jestli paní předkladatelka se s tím stotožní, aby touto záležitostí se zabýval nějaký mediátor. Protože si myslím, že ta situace je opravdu velmi vážná. Děkuju panu starostovi, co tady řekl, nicméně, jestli by mohl potom ještě vystoupit, tak mě by třeba osobně zajímalo to, jestli skutečně, a to si myslím, že bude zajímat i ty rodiče,
bude zajištěna kvalitní výuka od toho 1. března letošního roku. Jestli může pan starosta potvrdit to teda, že z těch 5 vyučujících v tuto chvíli 4 vyučující tedy dali výpověď, jestli ta výpověď je k 1. březnu nebo například, dejme tomu, ke konci školního roku. Co bych ještě řekl? A já si myslím, že to z těch základních informací je vše. Akorát si tedy dovolím na závěr takovou jako poznámku. My samozřejmě bychom neměli zasahovat do dění městské části, což já si naprosto uvědomuji, proto ten návrh toho mediátora, ale neodpustím si tady tu poznámku. Přijde mi prostě velmi zvláštní, že pan starosta jmenoval paní ředitelku 9. ledna, jestli jsem si správně zapamatoval, a je k dispozici, nebo jsou k dispozici e-mailové zprávy od paní ředitelky z účinností tady této funkce od 1. března. Ty e-maily jsou z 19. prosince, kde vlastně informuje, že tuto pozici bude zastávat. A ano, uznávám, a to je naprosto legitimní, že zkrátka městská část, která nemá radu, tak tuto kompetenci s tím jmenováním má prostě starosta. To musíme takhle brát jako fakt. Děkuji, pane primátore. Děkuji. Podle jednacího řádu žádost zastupitele o to, aby vystoupil někdo další, je pro mě závazná. Dávám tedy slovo panu starostovi znova. Takový je jednací řád, vědí? Tak já si odpovím na ten dotaz toho personálu, jak je zajištěn. Tak z těch 5 učitelů nám zůstala 1 učitelka a z oblasti družiny 1 vychovatelka. My s paní ředitelkou každý den komunikujeme, řešíme personální otázku a 1.3.2024 v den od převzetí té základní školy bude plnohodnotně ten provoz zajištěn. Já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě rodiče poukazují na kvalitní vzdělávání, ale minimálně 2 učitelé z 3. a z 5. třídy nemají kvalifikaci na 1. stupeň. Za druhý mám informace od rodičů, že v 5. třídě to nefunguje tak, jak by mělo a některé děti tam ani nechtějí docházet. Zrovna 1 paní maminka přešla na základní školu do Šeberova na prvostupňovou základní školu. Takže 1.3. letošního roku, což bude pátek, budeme školu otvírat a bude plnohodnotně zajištěný provoz. Děkuji. Další na řadě je kolegyně Tylová. Chtěla jsem vám všem poděkovat, že jsme tento bod schválili na jednání. Chtěla jsem poděkovat i kontrolnímu výboru, že se touto tématikou tak dopodrobna zabýval. Rozumím panu starostovi, že má ten názor, že bychom neměli zasahovat do jeho kompetencí, nebo aspoň takto jsem to pochopila. Nicméně tam není jenom ta výlučná kompetence městské části zřizovatele jmenovat ředitele, ale je tam právě i ten odborný dohled. A i když ten samozřejmě netvoříme my zastupitelé, tak jak jsem viděla připravované usnesení, tak právě my se obracíme na ty odborné složky magistrátu, aby záležitost prověřili. Tedy ti, co to prověřovat mohou, pokud vím, rodiče se obrátili i na Českou inspekci školní a samozřejmě budeme všichni rádi, pokud se to nějakým smírným způsobem vyřeší, ale trošičku ten dojem nemám. Já jsem byla včera na tom zastupitelstvu, tam přišlo asi 50 rodičů, pan ředitel to tady nějak počítal, ale rodiče mají více dětí ve škole, takže tak, jak i mi to potvrdili tady rodiče, tak je to nadpoloviční většina rodičů, kteří a upřímně řečeno, lidé mají hodně starostí, takže ne ve všech případech jako proti něčemu protestují. Dost často se i smíří i s nějakým třeba horším stavem, ale tady je ta odezva tak masivní, odezva rodičů,
toho sboru pedagogického a dětí, že opravdu jsem moc ráda, že se tím zabýváme a budu moc ráda, pokud se najde řešení. Samozřejmě to řešení je na snadě, ale to je, jak vidět, se k tomu neskyluje. Ještě bych jenom řekla to, že včera rodiče jasně oslovili zastupitele, jestli jim garantují, že od 1.3. bude ten provoz v pořádku, a v podstatě promluvil v tomto smyslu pan starosta ve smyslu, jak tady hovořil, a ostatní zastupitelé 3 dokonce řekli, že si spíš myslím, že to nebude takto zajištěno odpovídajícím způsobem, a dalších 7 řeklo, že tedy neví, protože je to tady přímo jenom na bedrech pana ředitele. No. Paní ředitelka nevystoupila ani včera, není ani tady. Prostě vyvolává to v nás mnohé prostě otázky. Já jsem četla také, ty koncepce jsou veřejné, paní ředitelka tam, ať už se to nazývá oficiálně plagiátorství nebo ne, prostě paní ředitelka tam obsala úplně, kdybych to řekla natvrdo, tak s každým chlupem, s každou čárkou asi 1/3 práce, aniž by se zmínila, že vycházela z jiných prací. Tak i kdyby to tedy neodpovídalo úplně nějakým jasným požadavkům na to, co ředitel má jako koncepci předložit, tak minimálně morálně je to velice pochybené a rozumím, že třeba při tom pohovoru nebo někde prostě rozhodovala komise tak, jak rozhodovala, ale tohle je prostě nová skutečnost a proto rodiče i my, a budu velice ráda, pokud i vy, kolegové zastupitelky a zastupitelé, se připojíte k tomu, abychom se tomuto případu dále věnovali a nechali ho prověřit, a i jak kolega David Bodeček říkal, se pokusili najít nějaké smírčí řešení, protože to by bylo pro všechny nejlepší. Protože nejhorší na tom všem je, my si tady různě přestrkujeme různý kauzy, prostě osobně nám to vadí, že něco se dělá špatně věcně, když si to my myslíme, ale tady jde prostě o děti a to je strašné na tom. Děkuji. Já děkuji, prosím kolegu Nachera. Děkuji. No, nebudete mi věřit, já jsem nechtěl v tomhle bodě vystupovat, protože jsem to chtěl nechat na svých kolezích, ale já musím reagovat na pana starostu, kterého teďka nevidím. Tamhle, ano. No, on říkal, že tady musí 7 hodin čekat a tak dále a že to je bod, který sem nepatří, tak já bych na to chtěl odpovědět. Za prvé, ten bod sem patří, pokud se tak rozhodne zastupitelstvo. Když se rozhodneme, tak tady můžeme mít v zásadě jakoby jakýkoliv bod. V momentě, kdy tady je nějaký bod a jsou tady nějaké indicie, nějaký impuls od rodičů, od občanů hlavního města Prahy na kontrolním výboru a nějaký zastupitel si osvojí ten bod, tak je to za mě naprosto v pořádku. Protože kde jinde potom, byť skutečně formálně hlavní město v této věci není nadřízeným orgánem městské části, tak kde jinde má ten občan právo a možnost se vyjádřit než tady, kde je ta věc veřejná a veřejně projednavatelná. Takže to bych jakoby neschazoval a já bych naopak ocenil koalici, která ten bod, který navrhla moje kolegyně Kleslová, takže to zařadili. To bych já naopak ocenil, protože to třeba v minulém volebním období tak frekventované nebylo. Když se dneska podívám na ten program, tak je tam zařazeno asi 3 nebo 4 nebo 5 bodů, které navrhla opozice, já jsem za to rád. Takže to bych jako první poznámku, těch 7 hodin čekání, to mě, pane starosto, vadí taky, ale jestli jste zaznamenal, tak tu dopolední debatu, tak tady byla asi 1,5 hodiny pauza, tu jsme si nebrali my, a pak tady byla nějaká debata, která tady byla mezi koalicí a Prahou sobě, my jsme načetli ty body a pak jsme jako poctivě mlčeli, takže to za náma není. Vzhledem k tomu, že to předkládá kolegyně Kleslová, tak jsem takhle musel vystoupit, protože pak to vypadá, že my tady navrhujeme něco a necháme tady někoho 7 hodin čekat, jo? Tak to takhle opravdu není. K meritu věci předpokládám, že se vyjádří moji kolegové Ondřej
Prokop jako předseda kontrolního výboru a Radmila Kleslová, která se přihlásila podruhé, která pak i načte nějaké usnesení, které si myslím, že přesně odpovídá té situaci a jak říkám znovu, za mě je v pořádku, že to tady probereme, kde jinde to probrat, nemusíme tím trávit celý den, ale rozhodně neplatí teze, že to sem vůbec nepatří. Jo, to si poprosím, že to by tady na mikrofon jako zaznít nemělo. Tak tolik jenom k tomu. Děkuji. Já děkuji a prosím kolegu Čižinského. Děkuji za slovo. O té kauze vím jenom to, co tady zaznívá. Nic dalšího o tom nevím. Přesto mě, musím říct, trošku zarazilo, když jsem slyšel, že pan starosta předpokládal nějakou SMS-ku od toho ředitele, protože vůbec vlastně nevím, co to je za procesní úkon. Tak je nějaký konkurs, nějak dopadne a pak se rozhodne, ale nějaké SMSky, zprávy, boj o zachování svého místa, tak tomu jako vůbec nerozumím. A pokud to hrálo nějakou roli, tak pak se tedy skutečně obávám, že tam je něco divného. Děkuji. Na řadě Ondřej Prokop. Děkuji za slovo, pane primátore. No já naprosto souhlasím s tím, co říkal Patrik Nacher, chtěl jsem to říct taky, nebudu to opakovat, ale jak mě vyzval, abych mluvil k meritu věci. My jsme to měli včera na kontrolním výboru, já jsem to tam zařadil, i když to tam procesně úplně nespadá, protože když ti občané se nemají kde dovolat pomoci, třeba na městské části, tak se jim snažíme vždycky najít nějakou cestu. Na kontrolním výboru jsme to diskutovali skoro hodinu s tím, že jsme si tam jasně ustanovili, dali usnesení, že se to má dneska projednat na zastupitelstvu, já jsem za to moc rád. Já mám takovou osobní zkušenost i od nás z Prahy 11, kde máme velmi úspěšnou školu ZŠ Chodov. Je to jediná škola, která je tam vlastně původní, prvorepubliková. Ještě předtím, než se postavily ty paneláky, vede nějaký ředitel, pan Hovorka, a koalice minulá i současná se ho snaží dlouhodobě zlikvidovat a díky precizní práci hnutí ANO se nám daří ho tam udržet. A také je oblíbený, takže já tyhle ty spory znám, nejsem úplně v detailu toho sporu v Újezdě, ale myslím si, že není vůbec nic proti ničemu, aby jsme tady dneska schválili usnesení, které tady bylo navrženo mojí kolegyní Radkou Kleslovou, moc za to děkuju, aby se to komplexně a podrobně prošetřilo, aby byly rozptýleny případné všechny pochybnosti, které tady zaznívají od občanů. Pokud pan starosta, zastupitelstvo Újezda má čisté svědomí, tak se nemají podle mě čeho bát, ani jeho kolegové z ODS a můžou podle mě pro to usnesení v klidu hlasovat. Podle mě to není nic proti ničemu, pojďme to prošetřit, ať to detailně rada tady s ředitelem magistrátu prošetří, seznámí nás, seznámí potom rodiče a to je podle mě to hlavní, co bychom dneska tady měli udělat a přijmout. Takže prosím o podporu toho usnesení, které připravila kolegyně Kleslová. Děkuji. Já děkuji. Kordová Marvanová. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, já také jako mý předřečníci vyjádřím radost toho, že jsme to zařadili. Není to obvyklé. Určitě může někdo namítnout, že to není naše kompetence bezprostředně, ale jsme zvolenými zastupiteli za hlavní město Prahu a na nás se obrací i na mě konkrétně a na další kolegy a na výbory skupina, velké množství velmi pobouřených a znepokojených občanů z Újezda u Průhonic, kteří jsou znepokojeni osudem jejich dětí, kteří zatím byli na základní škole spokojeni a teď jako blesk čistého nebe dochází ke změně situace a oni se obávají o osud a kvalitu vzdělávání jejich dětí. Takže já jsem velmi ráda, že to tady projednáváme. A protože jsem se seznámila s podklady a s argumenty, které rodiče předkládají, tak jsem na základě toho se zúčastnila včera i zasedání zastupitelstva v Újezdě. Bylo velmi bouřlivé, vám všem bych přála teda vidět to zastupitelstvo, protože je to opravdu velmi masivní znepokojení rodičů
A kdyby nic jiného, tak toto by mělo vést k tomu, že by mělo, dle mého názoru, zpozornit i vedení městské části Újezd. Já se bohužel domnívám, s panem starostou jsme tady krátce mluvili, že tu situaci velmi podcenili a že teď ta situace je bouřlivá i tím, že mnozí učitelé odcházejí, rodiče se bojí do školy posílat děti a je to prostě situace v rozvratu. Ale nejde jenom o toto. Tady já podporuji samozřejmě usnesení, aby se to prověřilo, ale pokud bychom teď neměli na stole opravdu znepokojivé podezřelé skutečnosti, tak bych si říkala, co bychom měli prověřovat. Jenomže tady opravdu padla i ze strany rodičů, před chvíli jste to slyšeli, zásadní fakta, která zpochybňují regulérnost toho výběrového řízení. Jedna ze základních věcí je právě to, že pokud adept na ředitele školy předloží koncepci, kterou z velké části obsal ve stylu CTRL-C, že to tedy převezme z dohledatelných koncepcí jiných ředitelů škol, tak to svědčí o dvojím. To svědčí o tom, že za prvé to není schopen ten adept na ředitele sám napsat, tedy ho to diskvalifikuje odborně, a za druhé je to podvod. A víme dobře z minulých kauz, dokonce i jedna ministryně musela odstoupit ze své funkce krátce po jmenování poté, co se ukázalo, že se dopustila plagiátu. Zejména v oblasti školství a vzdělávání, kdy učitelé i ředitelé by měli dětem příkladem a učit je, že se mají sami učit a studovat a ne něco někde obsat. Tak pokud vyplave takováto kauza, o které teda pan starosta věděl ještě předtím, se o ní dozvěděl, než byla paní ředitelka jmenovaná, tak podle mě to je velmi diskvalifikující, minimálně morálně. Já neříkám, že to je na vyšetřování policií, ale morálně to zpochybňuje tu osobnost. A druhá podstatná výhrada, že v koncepci vlastně nebyly vůbec splněny ty požadavky, které byly kladeny na uchazeče, to znamená koncepce pro druhý stupeň, který se tam má vybudovat. No a třetí výhrada, ta by se měla prošetřit, z jakého důvodu paní ředitelka odešla v půli svého funkčního období, kdy byla ředitelkou základní školy na Praze 6. Samozřejmě nevím, jestli ty informace jsou podložené, ale tvrdí se, lidé z Prahy 6 tvrdí, a snad to bylo i ve zprávách školní inspekce, že se to řešilo, že tam byla nespokojenost jejich činností. To znamená, tady jsou varující skutečnosti, těmi bohužel, nevím proč, se nezabývala ta výběrová komise, já se domnívám, že se jimi zabývat měla, že tady možná neodvedla úplně kvalitní práci, tak pokud tady jsou takovéto závažné skutečnosti, tak jsem přesvědčená, že není možné nevyhovět občanům, rodičům a neprověřit to. Takže proto plně podporuji tedy usnesení, které je tady na stole, a věřím, že tímto vyvoláme i v lidech v Újezdě pocit, že zvolení politici, zástupci, jimi zvolení zástupci hlavního města Prahy se jejich situací skutečně vážně zabývají. Děkuji. Já děkuji a prosím kolegyni Kleslovou znovu o slovo. Děkuji, pane primátore. Já bych jenom chtěla k tomu říct, když ne my, tak kdo? Asi tady někdo namítá, že to není zcela v naší kompetenci. Ale když jsme na Praze 10 kupovali Čapkovu vilu a nechtěli koupit Ministerstvo kultury a nechtěli koupit žádný subjekt a hrozilo, že ji koupí privátní vlastník z Ruska, tak já jsem na zastupitelstvu řekla, když ne my, tak kdo teda? A dodnes jsem ráda, že jsme tenkrát toto učinili. Kdo má pomoct těm rodičům, když ne my? Oni se na nás obrátili a my jim chceme pomoci. Mě trošku taky znepokojila slova pana ředitele, když říkal, že si myslel, že za ním pan bývalý ředitel zajde a bude ho přesvědčit, nebo bude chtít obhájit tu pozici. Já si to jakoby nedovedu představit. Já tomu rozumím tak, že byl vybrán jiný adept a pana ředitele to třeba asi naštvalo, ale rozhodně asi není úplně správné nebo úplně normální, aby šel za panem starostou a domáhal se toho, aby byl znova ředitel. Tady, co i zaznělo tamhle od rodičů,
Tak druhá věc je, že my vlastně poskytujeme této městské části, tuším 460 milionů, na stavbu, tady možná kolega se vyjádří, ne, není to pravda, omyl, tak omyl. V případě, že ano, tak bychom měli vědět, kdo tu školu bude řídit. Já si myslím, že tady v tom případě ani není správný stanovisko, říká pan starosta, že tady jsou rodiče, kteří bojují takto a pak jsou tam ti rodiče, kteří jsou spokojení a ty se neozývají. Já si myslím, že i tito rodiče nejsou žádní rebelové a potížisti, ale oni bojují za své děti. A když nebojují oni, tak kdo má bojovat než oni? Jim se to určitě taky nelíbí. Oni tady nesedí každý zastupitelstvo a nemají různé tady problémy v interpelaci. Oni jsou tu poprvé, oni tu jsou celý den a oni bojují prostě za své děti. A když ne oni, tak kdo pro Boha? Takže říkat, že tam ty rodiče, ty, co jsou spokojení, ty se bojí vystoupit, to bych jako nebrala, pane starosto, jako argument toto. Tito rodiče bojují za své děti, bylo jich tam včera mnohem více. Já jsem velmi ráda, že paní senátorka Marvanová tam včera byla, že podporuje tento můj návrh, mé usnesení, a paní zastupitelka Tylová, že tam včera byla, že podporuje toto usnesení. My nechceme nikoho kriminalizovat, tady vůbec ne pana starostu, nebo nikoho, my nechceme podávat trestní oznámení. My chceme, aby děti chodili rádi do školy, aby rodiče tam posílali děti s tím, že se tam děti něco naučí a budou tam šťastné. My chceme, aby učitelé, které tam budou učit, byli šťastné, protože jen takoví učitelé můžou navodit příznivou atmosféru. Takže znova říkám, my nechceme nikoho perzekvovat, nechceme říkat, kdo má pravdu. Překvapilo mě, že paní ředitelka nepřišla říct svoji pravdu, nepřišla se obhájit. Už toto o něčem svědčí, ona mohla přijít. My jsme tady, proto my jsme chtěli vyslechnout názory všech. Proto bych se chtěla znova přimluvit a ještě jestli někdo se vás vyzvat, máte nějaké třeba usnesení, kterým bych se mohlo toto mé rozšířit, budu ráda a ráda ho podpořím, když pomůže vyřešit tuto situaci tak, aby děti chodili rádi do školy a učitelé tam rádi učili. Děkuji. Na řadě je kolega Portlík. Děkuji, pane primátore, za slovo. Já se musím vyjádřit k některým věcem, které tady zazněly v diskuzi a vysvětlit některé důvody, proč třeba já jsem hlasoval tak, jak jsem hlasoval a jak hlasovat budu. Jednak to, že starosta z ODS, já třeba jsem starosta z ODS a za 16 let jsem udělal jednu chybu, že jsem ODSáka do školy nevzal, pak vedl Gimpl, vede v úspěšný gymnázium v Praze a mrzí mě to zpátky, už teda nechce. To je vždycky otázka nějakého výběru a toto bych skutečně nespojoval, ani to není nic běžného, co já jsem zažil. Za druhé, to, že jsem nehlasoval pro zařazení toho bodu, nijak nesouvisí s tím, že by mě ten bod nezajímal, ale odvolacím orgánem v případě výběrového řízení je výkon státní správy. Pravdu má Patrik v tom, že co si zastupitelé hlavního města Prahy odhlasují, to tady skutečně bude, ale pokud si třeba odhlasujeme, že budeme řešit správu hradu České republiky, tak tady určitě se o hradu bavit budeme, ale to nic nemění na tom, že s hradem nic neuděláme. A tady odvolacím orgánem je výkon státní správy. Vzpomněl jsem si na jinou kauzu. Odehrál se v nejmenované městské části, já vypípnu tu konkrétní školu i tu konkrétní městskou část, ale přečtu vám zprávu. Rodiče základní školy XY v Praze XY se bouří. Podepisují petici proti vyhlášení konkurzu na nového ředitele školy, která má pověst jedné z nejúspěšnějších v metropoli. V dopise, který byl doručen i naší redakci, vyvracejí tvrzení, že zřizovatel měří všem ředitelům stejným metrem. Starosta Prahy XY, pan XY, odůvodňuje rozhodnutí rady tím, že současné ředitelce XY končí funkční období. Ovšem, při ukončení funkčního období ředitelů jiných základních škol na Praze XY konkurz vyhlášen nebyl, protože pro něj školské rady nehlasovaly. Stejně jako u této školy. Starosta městské části XY, pan XY, vystoupení na kameru odmítl s tím,
tady je docela důležitá věta, že by jeho vyjádření školu poškodilo. Všechno, co tady zazní v samosprávné působnosti, si myslím, že to je v neprospěch školy. A teď, abyste mi rozuměli, já rozumím rodičům, že se bouří a chápu i ty emoce, sám se s tím někdy setkávám, ale odvolacím orgánem v tomto případě je magistrát a nepřísluší to naší zodpovědnosti. Proto jsem nehlasoval pro a proto ani nebudu hlasovat pro usnesení. Předpokládám, ale věřím, že magistrát to ověří. Děkuji. Já děkuji i vidím kolegu Budečka. Děkuji, pane primátore, za slovo. Děkuji i za to, co tady Tomáš Portlík řekl, hlavně v té poslední větě. Já bych byl taktéž rád, kdyby se tak stalo. Chci poděkovat za to, že ten bod tady je projednávaný, protože v podstatě jsme obeznámeni, aspoň stručně, s touto záležitostí a myslím si, že spousta z nás bude bedlivě sledovat, co se bude v újezdu dít od 1. března a já budu držet samozřejmě újezdu pěsti. Děkuju taky za to, co tady prezentoval pan starosta. On tedy garantoval, že ta výuka ve škole bude probíhat přes kompetentní osoby a v tuto chvíli, a já nejsem natolik erudovaný, abych tady nějak podrobněji doplňoval usnesení tady předkladatelky, protože sám si nejsem vědom, co všechno vlastně my můžeme, ale já jenom zopakuju to, co jsem říkal vlastně v tom předchozím projevu nebo v té prezentaci, a to v souvislosti s tím mnou zmíněným mediátorem a proto do mikrofonu si dovolím tedy dát doplnění do římské 2 navrženého usnesení, jak je římská 2 ukládá radě a pak tam máme 1.1 a u té druhé jedničky ve spolupráci s ředitelem magistrátu hlavního města Prahy prověřit záležitost dle bodu 1 a já navrhuji doplnění a doporučit mediátora v případě souhlasu zainteresovaných stran. Každopádně i tak, jak je předložené to navržené usnesení, tak já ho podpořím. A já bych velmi nerad, aby hrozilo po tom 1. březnu, že v té škole by vyučovali nekompetentní osoby, což si myslím, že se nestane, ale také bych velmi rád, a to apeluju vlastně na všechny rodiče, aby nehrozilo to, že by ty děti byly přehlašované do jiné školy. Myslím si, že by to byla prohra zejména pro ty děti. Děkuji. Děkuji. Zdeněk Kovařík. Já jsem teda poměrně dost šokován tím, co tady probíráme. Jako nevím, ať zdvihne ruku ten, kdo se účastnil jako účastník výběrové komise na výběr ředitele. Jako já musím říct, že prostě by mě fakt zajímalo, kdo z vás víte, podle čeho se ta komise řídí, jaká má pravidla, jaký má předem daný složení. To složení má předem dané zástupce jednotlivých účastníků, kde si to nevybírá zřizovatel samovolně, a kde si tam vysílá pouze své zástupce. Může si tam vyslat až 2 zástupce a pak si tam může vyslat svého zástupce školská rada. Já nechci nijak řešit to, co, nezlobte se na mě, podle statutu není naše kompetence. Jestli chceme sebrat městským částem kompetenci zřizovat základní školy, a je mi úplně jedno, které městské části to sebereme, tak to sebereme klidně všem. Já pro to hlasovat nebudu, jenom prosím, aby se to stalo. Jenom když tady paní Kleslová říká úplné hlouposti o tom, že posíláme újezdu peníze ve stovkách milionů, tak prosím, paní kolegyně, já vím, že pro rozpočet nehlasovala, aby si ho aspoň otevřela, než něco říká nahlas na mikrofon. To jsme samozřejmě nic takového neučinili, naopak jsme se tady na tomto zastupitelstvu rozhodli, že rozšíření školy v Újezdě, či postavení nové části, učiní město, dali jsme si na to peníze do rozpočtu, převzali jsme příslušné dokumentace, které starosta včetně povolení vzorně připravil a my následně tedy budeme nést ty náklady, které jsou s tím spojené, i ty rizika, které samozřejmě s každou investiční akcí jsou spojené. Jestliže to je nějaký proces, který, podotýkám, neřídíme my, tak jako rozumím tady, že spousta těch, kteří se nikdy žádné komise neúčastnila, tady o tom strašně zasvěceně hovoří.
Možná by o tom měli hovořit ti, kteří o tom něco skutečně vědí, pokud o tom chtějí hovořit, ať už paní senátorka nebo paní kolegyně Kleslová. Já nevím, kolika komisí se účastnili, kolik těch řízení absolvovali, ale většina toho, co říkají, prostě není možná. To se tam prostě netýká. Ředitel magistrátu nemá co přešetřovat, pane kolego Bodečku. Tomu do toho vůbec nic není. Tedy ten, kdo to přešetřuje a může maximálně přešetřovat v případě stížnosti, je ředitelka příslušného odboru. Když už teda chcete, aby někdo něco přešetřoval, tak to musí být ten, kdo je k tomu oprávněn. Tak se aspoň paní ředitelky Němcové zeptejte, jak to vlastně řádně probíhá, když už něco navrhujete. Pane kolego, z Prahy 1 to znáte, máte to v kompetenci. Jestli mě neposloucháte ani. Máte to na Praze 1 v kompetenci. Zabýváte se tím. Těch řízení byste se měl nebo mohl účastnit. Tak víte, že když se vám něco stane, tak to prošetření nejde na ředitele magistrátu, a jde na příslušného ředitele odboru. Sám to víte, tak tam do toho usnesení nenavrhujte aspoň něco, co nejde. Moc vás o to prosím, děkuji. Já děkuji, prosím kolegu Klecsandu. Pardon? Tak já vlastně navážu na kolegu Kovaříka, protože hromadu věcí, co jsem chtěl říct, už řekl. Ono 6leté funkční volební období je přesně o tom, že zřizovatel, což v případě středních škol jsme my jako magistrát, v případě základních a mateřských škol je to pouze a jedině městská část, tak může po 6 letech říct, prodlužujeme funkční období nebo vypisujeme výběrové řízení. Záleží to doopravdy pouze na zřizovateli. V případě základek a mateřských škol to my z magistrátu neovlivníme. Takže když se rozhodne ten zřizovatel vypsat to výběrové řízení, tak je to úplně v pořádku. V případě středních škol to rozhodujeme my jako magistrát a například, když to vemu za sebe, tak my jsme měli teďka zhruba 90 ředitelů, kterým končilo období 6leté a když jsme se na tom koaličně bavili, tak někteří byli proto vypsat to všude, Piráti říkali, vypišme to všude, všechny ty výběrové řízení, někteří říkali, nevypišme to nikde a kompromisně jsme se dohodli, že jsme měli pohovory se všemi řediteli těch středních škol, vyjma těch teda, co říkali, že už jsou v důchodovém věku a dobrovolně končí. A na základě těchto pohovorů jsme udělali nějaké usnesení, které bude potom, jestli jim prodlužujeme mandát nebo jestli vypisujeme to výběrové řízení. To, že se vypíše nové výběrové řízení na toho ředitele, neznamená, že ten současný ředitel nemůže pokračovat. On se dobrovolně přihlásí nebo nepřihlásí a když se přihlásí, tak je tam naprosto regulérní komise, která je stanovená ze zákona. Jsou tam lidé z České školní inspekce, jsou tam odborníci, což většinou je psycholog z nějaké psychoporadny a jiný ředitel z vedlejší školy. Pak je tam zástupce zřizovatele, což je tam v případě nás, magistrátu, tak většinou je to jeden úředník, jeden politik. V případě městské části je to zase většinou jeden úředník a jeden politik z té městské části. Pak je tam zástupce rodičů a zástupce učitelů. Tato komise stanoví pořadí, řekne, koho doporučuje na funkci ředitele a rada to může buď přijmout, nebo vybrat někoho jiného. Když jsme kontrolovali, jak to proběhlo v újezdě, tak všechno formálně bylo v pořádku. Není tam nic, co by formálně v pořádku nebylo. A já si myslím, že pan ředitel, který tam byl předtím, byl velmi kvalitním ředitelem, nicméně umístil se na druhém místě a proto vybrali paní ředitelku, která byla na místě prvním. Nevím, co by tam bylo k prošetřování, můžeme se na to podívat, ale nevím, kdo se má to podívat a co se chce ještě vlastně v tomto případě dořešovat. A zároveň bych to vůbec nedával do souvislosti s investiční akcí, kde škola v Újezdu nemá druhý stupeň, a jelikož hromada rodičů si stěžovala, že nechtějí děti jezdit na jižní město a podobně, tak jsme se společně s Újezdem dohodli, že tam bude vybudován druhý stupeň, ale jelikož by tam nebyly ani 2 paralelní třídy, tak jsme se zároveň domluvili,
že v tom újezdu, když měli platné stavební povolení, bude nejen druhý stupeň, ale i střední škola. Ale investiční akce, kterou tam dělá Magistrát hlavního města Prahy, odbor investic, nemá nic společného s výběrem ředitele. Do té investiční akce nemůže zasahovat ani pan starosta, ani místostarostové, místní zastupitelstvo, nikdo. Tak jenom, abychom neslučovali dvě věci dohromady, které spolu nemají co společného. Omlouvám se, už koukám na čas, tak už končím. Mám tady technickou. Kolegyně Kleslová. Já bych se chtěla vyjádřit jenom k panu radnímu Kovářikovi. Děkuji, že zde honestoval tady polovinu zastupitelů, kteří se za ty rodiče vzali. Možná úplně tam není dobře slyšet. Já jsem říkala, že tady rodiče říkali, o té investici, já jsem to nijak neříkala, jako že to tak je, takže nevím, proč tady říká, že bych to měla vědět, já jsem šla údajně, takže to tak. A my pochopitelně víme, pane radní Klecando, kdo řídí a zřizuje jaké školy, to my víme. My také víme, že výběr ředitele nesouvisí s investicí. To my přece všichni všechno víme. My všichni i víme to, že to proběhlo formálně zřejmě v pořádku, to my nikdo nespochybňujeme. My to chceme celé prošetřit, protože ačkoliv všechno proběhlo v pořádku, tak to není všechno zalitý sluncem, jak by vypadalo. Proto my to chceme prošetřit a myslím, že nemusíme být poučováni, protože my víme, jaké máme kompetence, jaké máme povinnosti a my chceme spíš vyborcovat i ty kompetentní, aby se tím zabývali. Děkuji. Ano, já jenom technickou poznámku pro vás. Pokud mluvíte dopředu toho mikrofonu, tak vás slyšíme perfektně. Jakmile se obrátíte na Klecandu, neslyšíme skoro nic, takže bych doporučoval mluvit do toho mikrofonu. Bude to lepší. Kolegyně Tylová. Když se pan radní Kovařík ptal, kdo z nás někdy zasedal v nějaké takové komise, tak se můžu přihlásit. Když jsem byla místostarostka na Praze 12, tak jsem v takové komisi zasedala. Takže samozřejmě znám a když jsem se této kauze začala věnovat, tak jsem si znovu zopakovala všechny záležitosti kolem a mnoho z toho, co tady je, vím. Vím, že ta kompetence tady, to bych trošičku ještě na pana Portlíka, ona je taková spojená, je tam kompetence toho zřizovatele, zároveň je tam metodický dohled, není to úplně tak, že je to pouze jenom na tom zřizovateli, jsou i například při prokázání těch prokazatelných chyb, při tom řízení školy, tak na upozornění České inspekce školní musí samozřejmě musí městská část reagovat a tak dále, a tak dále. Je to opravdu velice složité a my víme, a také proto nenavrhuje paní kolegyně Kleslová, velice jí děkuji za ten návrh usnesení a že se tomu tak velice věnuje. My nenavrhujeme nějaké odvolání, výzvu ředitele, aby odvolal, aby přijal opatření a podobně, protože víme, že to nelze. My se jenom opravdu snažíme, aby to bylo znovu ještě prošetřeno a nejenom formálně, protože formálně asi je to v pořádku, je asi jedno, že ředitelka obsala koncepci, no prostě naše legislativa, jak se mnohdy dozvídáme, je opravdu někdy taková trochu zvláštní, dozvíme se, že nemůže podat státní zástupce odvolání proti tomu opakovanému znásilnění, protože tam asi taky formálně to všechno proběhlo, že jo, dobře a podobně. Takže tady vlastně jsou prokazatelné chyby. Já jsem o tom nechtěla mluvit, protože jsem nechtěla snižovat práci komise. Zřejmě dala na nějaký verbální projev paní ředitelky, která je i politička, proto to možná umí lépe prodat. Já nevím, jak si vysvětlit to, že v koncepci, které jsou veřejné, tak v koncepci paní ředitelky chybí přechod na druhý stupeň, který tam měl být, plete si slova svod, svat, pak je tam řada pedagogických termínů, kterým já tedy nerozumím, ale ke kterým se pedagogové vyjádřili, že to je prostě nesprávně. No ano, možná je přesvědčila něčím jiným. Já nevím, to nedokážu posoudit a rozhodně nechci členy komise hodnotit.
Ale jako si říkat, že to opravdu bylo všechno sluncem zalité, že paní ředitelka předložila excelentní koncepci, excelentně ji obhájila. Dobře, i kdybychom si toto mysleli, tak prostě některé skutečnosti se objevily až záhy a to je třeba to, že tu koncepci z velké části opsala. Opsala úplně doslovně, ne, že se inspirovala. Takže určitý prostor pro to, aby se prověřovalo, tady podle mě je. A my nic jiného nechceme, protože kdo se má zastat rodičů, kteří jsou zoufalí. A promiňte, já jsem včera byla na zastupitelstvu újezdu. Já jsem nezažila něco takového, to jsou nějaké hrubé 90. Tam pan starosta říká tečka, řekl jste tečku, tak končíte s řečí. Některému rodiči například. Nezažila jsem nic takového. Takže ti rodiče přicházejí za námi, tady za zastupiteli hlavního města Prahy, kde my se třeba například někde tady přestrkujeme, jak jsem říkala, protože někdo si myslí, že komunitní energetika je potřeba, někdo ne a já to respektuji. Ale k občanům se tady chováme slušně. Proto také za námi přišli a prosím, proto je vyslyšte a schválte toto usnesení. Moc děkuji. Děkuji a prosím Davida Borečka. Děkuji, pane primátore. Snad už naposledy tady k tomuto bodu. Teď jsem si všimnul při zadávací vlastně dokumentaci, že skutečně přílohou, mezi přílohy, které jsou nedílnou součástí přihlášky, tak pod bodem 7 je opravdu návrh koncepce řízení a rozvoje školy na období 6 let s odkazem právě na ten navazující první stupeň. A pokud si správně pamatuju ze včerejšího kontrolního výboru, tak tam bylo prezentováno, že vlastně jedna z těch uchazeček, která teda byla vybrána, tak tu koncepci nepředložila. Ale já rozhodně nechci tady rozporovat práci komise, já jsem se dozvěděl, který lidi tam byli a vím, že respektive mám k ním důvěru. Nicméně v rámci tohoto přihlášení bych chtěl zareagovat na pana radního Kováříka, bohužel ho tady nevidím. A já si teda nemyslím, že hovořil pravdu. Já si myslím, že to navržené usnesení je opravdu správně. On odkazoval na Prahu 1 a já teda, že pan inženýr byl stálicí dlouhá léta na Praze 1, velmi kvalitní, tak bych mu jenom připomenul, že tam opravdu taktéž jsme na zastupitelstvu schvalovali úkol přes radu směrem k tajemníkovi a ze strany tajemníka potom k příslušnému vedoucímu toho odboru nebo případně oddělení. A ona teda předkladatelka ještě neseznámila teda veřejnost s tím navrženým usnesením, tak já znovu zopakuju, že pod římskou 2 je ukládací část a ta ukládací část směřuje k radě. Tak jestli teda, a bohužel, jestli mě může pan teda radní Kovářík poslouchat, sice ho teda stále nevidím, tak jenom jestli mě může okomentovat to, zda se opravdu mýlím a zda opravdu zastupitelstvo může v tuto chvíli uložit úkol vedoucí v tomto případě školského odboru. Já si to teda nemyslím. Děkuju. Já děkuji. Technická. Já se omlouvám, já jsem žila v domnění, že ten tisk je rozdán a že ten tisk všichni máte, tak možná, aby jsme věděli, o čem se bavíme, já přečtu teda. Zastupitelstvo hlavního města bod 1 konstatuje, že je nutné prověřit celou záležitost v souvislosti s výběrovým řízením na pozici ředitelky základní školy Formanská městská část Praha Újezd s cílem eliminace možných negativních dopadů na pedagogický i nepedagogický personál a žáky školy. Za druhé ukládá radě hlavního města Prahy za prvé ve spolupráci s ředitelem magistrátu hlavního města Prahy prověřit záležitosti dle bodu 1, termín 29.2.2024, to je termín, aby byl do 1. března, a za druhé předložit výsledky prověření dle bodu římská 2, zastupitelstvu hlavního města Prahy v termínu 21.
3.2024 na příštím zastupitelstvu. Tady jenom, abyste věděli, jak to usnesení vypadá, že skutečně se chceme dobrat pravdy a narovnat tu situaci. Děkuji. Děkuju. Kordová Marvanová, připraví se Tomáš Portlík. Já jsem teda marně rozhlížím, jestli je tady pan radní Klecanda, jestli mě slyší, protože já jsem se přihlásila poté, co on vystoupil s tím, že říkal, že je všechno formálně v pořádku. Já jsem trošku s tím chtěla polemizovat. Tedy zaprvé nemělo být jenom o to, že to je formálně v pořádku, ale prostě mělo by to být v pořádku, protože jde o kvalitu vzdělávání, takže bychom to neměli odbít tím, paragrafům je učiněno zadost a je jedno, jak to v té škole bude vypadat. Ale tady se prostě objevily, poté, co skončilo jednání výběrové komise, se objevily nové skutečnosti. A podle mého názoru na to měl a přímo i mohl pan starosta reagovat. A předtím, než byla jmenována paní ředitelka, než dostala teda ten jmenovací dekret, tak byl informován, že koncepce, která byla povinnou součástí výběrového řízení, tak byla z části obsána ze strany paní ředitelky. A já si myslím, že přesně toto by mělo být předmětem prošetření, protože pokud tomu tak je, tak to vrhá minimálně špatné morální světlo a i tedy na morální úroveň paní ředitelky, ale i její odbornou úroveň, pokud měla zapotřebí poměrně stručnou koncepci, z části obsat z koncepcí jiných ředitelů jiných škol. A jestliže tato skutečnost vyvstala předtím, než byla jmenována, tak mně není jasné, proč na to vlastně pan starosta nereagoval, proč to opominul, protože výsledkem výběrového řízení je, že prošli oba uchazeči, jenom na prvním místě byla paní nyní ředitelka jmenovaná a na druhém místě dosavadní ředitel. To znamená, že starosta mohl tu věc nechat prošetřit a mohl i zvážit, že plagiát v případě ucházení se o významné funkce ve škole, tak je diskvalifikující. A také si ale myslím, i když se mnou hovořila paní ředitelka, nebo já jsem telefonovala paní ředitelce školského odboru a říkala, že tedy není povinností výběrové komise zkoumat, jestli je plagiátem ta koncepce, tak já si myslím, že z povahy věci, že je tady požadavek předložit nějaký autentický text, tak a pokud bylo pro rodiče snadno dohledatelné, že ten text je obsán z jiných prací, které jsou publikovány na webu, takže tady tedy neodvedla možná, ale to by mělo být předmětem prošetření, neodvedla ta výběrová komise dostatečně svoji práci. Takže ještě jednou se přimlouvám za to. Prosím, nezamítejte, kolegové, aspoň to, aby se umožnilo, že se toto prošetří, když na nás apelují zároveň jako velké množství občanů v jedné z městských částí. Takže já pevně věřím, že by přeci jenom ta většina, která odsouhlasila zařazení bodu, takže podpoří umožnění toho, aby se vše prošetřilo. Děkuji. Kolega Portlík, připraví se Marcela Plesníková. Tak k několika věcem, které tady zazněly. Já myslím, že některé věci jsou vyloženě ukázkou toho, jak se to nemá dělat. Když totiž ten nejmenovaný starosta městské části XY, my se tady často na mikrofon hádáme, byl to Jenda Čižinský, řekl, že se nebude vyjadřovat na kameru, aby nepoškodil pověst školy, tak se vyjádřil velmi správně a udělal to, co udělat má. A bez ohledu na to, jestli člověk může mít a nemusí mít pochybnosti, tak ten postoj byl tak, jak se sluší a patří. To, že jsme tu věc tady vytáhli a odhlasovali a teď ji tady řešíme a říkáme, co se tam 100% stalo a nestalo, tak mám pocit, že zasahujeme do výkonu státní správy. Paní Tylová řekla, že nemám tak úplně pravdu, když říkám, jak jsou rozdány ty kompetence. No tak já myslím, že kolegyně Tylová, pokud bedlivě poslala kolegu Klecandu, tak se dozvěděla, jak je z hlediska zákona, včetně psychologa a dalších, zastoupena ta výběrová komise. Ten zřizovatel v té výběrové komisi nemá většinu. Je tam jeden politik, je tam jeden odborník. Takto máme nastavený systém. To znamená, z hlediska té právní formality nemáme jiný klíč,
jak se k tomuto postavit. To abychom si to vysvětlili. Druhá věc je, pokud je ta pochybnost, že to nemuselo mít dobrý, nebo je tady podezření z plagiátorství, pak je tady odvolací orgán u paní ředitelky Němcové, která to prošetří, ale tu odpovědnost nese primárně zřizovatel. Proto si myslím, a myslím, že i v duchu té diskuze, asi je každému zřejmý, že paní ředitelka Němcová to stejně prošetří. Tudíž nevidím jediný důvod samosprávně, proč bych jako zastupitel hlavního města proto měl hlasovat ve vztahu k městské části. A i z historie a zkušenosti vím, že jakákoliv debata na téma školy na takovémhle plénu vždycky tu školu poškodí. Já nevím, kdo tu zkušenost nemá, ale pokud jste to někdy zažili, včetně kolegyně Marvanových, která tady přede mnou vrtí hlavu a tady nemá, tak by tohleto věděla. Děkuji. Já také děkuji, Marcela Plesníková, a je tam ještě Zdeněk Kovářík. Já děkuji za udělení slova. Já nechci být takovým rýpalem, ale pokud je vše vyhlášeno v souladu se školským zákonem, to znamená s paragrafem 166 odstavec 2 a 3 zákona 561 2004 sbírky, tak by v tom prošetření mělo být konkurzního řízení. Takže já bych poprosila o opravu i v tom materiálu, i po případě v usneseních. A ještě bych doplnila, nebo pana Portlíka, v komisi zasedal pan starosta a paní místostarostka. Většinou je to tak, že teda je tam nějaký ten politik a potom třeba vedoucí odboru školství nebo podobně. Tady tomu tak nebylo. To je jenom, že jsem si trošku přidala. Ano, děkuji. Prosím kolegu Kováříka. Já děkuji, jinak paní místostarostka řekla část toho, co jsem chtěl, protože skutečně se jedná, Davide, skutečně se jedná o konkurzní řízení. Skutečně se jedná o konkurzní řízení a já nijak nenapadám, pokud zastupitelstvo dá úkol radě, podotýkám ne řediteli, ale úkol radě, aby se zjistila prošetření konkurzního řízení v městské části Újezd na ředitele základní školy Újezd. Až posud s tím nemám problém. S těmi dalšíma věcmi, co zazněly, problém mám, protože jsou nad rámec toho, kde paní místostarostka správně citovala příslušné paragrafy konkurzní řízení, pak už jdeme nad rámec toho, co se nás týká. Čili pokud by to bylo takto, nemám s tím problém, tak jako rada my jistě budeme dodržovat příslušný zákon, co můžeme, tudíž se obrátíme na příslušný odbor, který k tomu má kompetenci. To je prošetření konkurzního řízení. Jiný postup je při odvolání některého z účastníků, tam je to postup podle zákona, jak říkal pan kolega Portlík, a pak o tom nemáme my o čem hlasovat, protože do toho my nemáme jak vstupovat. Čili jenom, aby jsme si vyjasnili, jinak paní kolegyni Kleslovou jsem samozřejmě poctivě poslouchal a já teď nebudu rozebírat o tom, kdo o tom něco ví. Teď vám paní místostarostka z Prahy 13 předvedla, jak jedná ten, který se tím zabývá a celou dobu o tom něco ví. Bodeček technická. Děkuju. Je to faktická poznámka, jenom teda doplním. Teď už si rozumíme, protože já jsem vlastně v tom úvodu neřekl úvod toho článku 2, kdy je to ukládací část směrem k radě. Takže děkuju. Děkuji, končím diskusi, vyzývám kolegyni Kleslovou, zda chce závěrečné slovo. Diskuse je skončena. Takže závěrem bych asi navrhla toto usnesení. Zastupitelstvo hlavního města Římská 1 konstatuje, že je nutné prověřit celou záležitost v souvislosti s konkurzním řízením na pozici ředitelky základní školy Formanská, městská část Praha Újezd, s cílem eliminace možných negativních dopadů na pedagogický i nepedagogický personál a žáky školy. A za druhé, Římská 2 ukládá za prvé radě hlavního města Prahy
za prvé ve spolupráci s ředitelem Magistrátu hlavního města Prahy prověřit záležitost dle bodu 1, termín 29. února 2024, za druhé předložit výsledky prověření dle bodu II.1 Zastupitelstvu hlavního města Prahy, termín 21. března 2024. Závěrem bych jenom chtěla říct, že tady zaznělo mnoho připomínek a znova chci říct, když se nebudeme brát o naše děti my a rodiče, tak kdo? Nevyčítám, a tady ani to není, nikdo tady se nesnaží nikoho dehonestovat, nikdo se nesnaží poukazovat na nikoho, ale jenom chceme, aby to tam bylo v pořádku, aby děti byly šťastně, učitelé chodili rádi do práce a když vidíme, že to tak není, tak tam něco špatně je. Tady se mnohokrát hovořilo, že to proběhlo formálně v pořádku. To asi proběhlo, ale i rodiče nám sdělovali na kontrolním výboru složení té výběrové komise, takže my chceme, jak už tady řekla paní senátorka Marvanová, my chceme, aby to nebylo jenom po formální stránce dobře, ale aby to bylo i dobře. Takže já budu čekat a vyzývám vás a žádám vás jako rodiče, abyste toto podpořili, protože tady není nic kontroverzního v tom usnesení a budu se těšit, že příští měsíc dostaneme zprávu, ale hlavně, že dostaneme zprávu, že děti v této škole chodí rádi do školy, učitelé je rádi učí a že tam není žádná kontroverze. Děkuji. Děkuji. Prosím předsedu návrhového výboru, jestli bylo předloženo něco k hlasování. V tom případě vás prosím, abyste se ujmul své role. Tak byl přednesen návrh pozměňující od pana zastupitele Davida Borečka, a sice tak, aby se v tom bodě II, kdy se ukládá radě, tak v bodě arabská 1.1 doplnila věta, že by následovně zněla: ve spolupráci s ředitelem Magistrátu hlavního města Prahy prověřit záležitost dle bodu 1 a doporučit mediátora v případě souhlasu zainteresovaných stran. Nevím, jestli tím, že to je tisk tady předkladatelky, tak se může s tímto návrhem ztotožnit. Ano. Zaznělo, předkladatelka se vyjadřuje, ano? Já se ztotožňuji, ale možná to nechám hlasovat odděleně, tento jako samostatný, jestli to může být římská 3. Šlo by to? Jo, že by to bylo římská 3 a že by se to římská 3 hlasovalo odděleně, jo? Tak v tom případě se s tím návrh na oddělené ztotožňuji. hlasování, pane předsedo? Jo, je to pozměňující návrh pana Davida Borečka, vy se s ním můžete ztotožnit a bude to součástí toho bodu římská 2 ukládá arabská 1, mění se celá ta věta, ale nemůžeme tady měnit, že by něco bylo odděleně. Buď se může hlasovat odděleně po částech, to znamená, bude se hlasovat odděleně římská 1 a římská 2, anebo se bude hlasovat odděleně o tom doplnění, což je možná asi v tuhle chvíli lepší postup. Kolega Boreček se s tím mým návrhem ztotožňuje, takže já si myslím, že můžeme ten jeho návrh hlasovat odděleně. On se s tím ztotožňuje. Čili v tom, ano. Takže budeme hlasovat nejdřív návrh pana Borečka. Ano. Což tedy tímto činím. Hlasujeme, ptám se, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti 0, zdrželo se 8, návrh byl přijat. Kolega náměstek. Já prosím do zápisu, že jsem mačkal zelenej a nerozsvítilo se, takže hlasoval jsem pro. Ano, v součástí zápisu se to stane.
tady se hlásíte jeden druhý. Jenom prosím, taky jsem hlasoval pro, děkuju pro zápis. Do zápisu a co vy? A já to samé. Hlasoval jsem pro. Takže 3krát do zápisu, to je tolikrát, že buď to se rozespalí, anebo ta mašina nefunguje. Tak uvidíme při příštím hlasování. Dál máme všecko. Čili můžeme hlasovat tisk jako celek, což tímto činím. Kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 40, proti 2, zdrželo se 5, tisk byl přijat. Děkuji, tisk je ukončen a poprosím paní náměstkyni Udženiu, aby se ujmula své role, protože já jdu předkládat tisky.